Dnes jsme přijeli do Šardic za paní starostkou Blaženou Gáliovou. A já se rovnou zeptám, paní starostko, jaký byl rok 2023? Rok 2023 byl rokem, kdy jsme pokračovali na přípravě nového územního plánu, který ještě ten nebyl schválen. Zapojili jsme se do projektu Obec přátelská rodině a také se nám podařilo schválit strategický rozvojový dokument na roky 2023-2026 současně s akčním plánem. Podařilo se nám a našemu zastupitelstvu po mnoha letech vybudovat plochu na výstavbu nových rodinných domků, protože mladé lidi do naše obce potřebujeme. Jedná se o lokalitu na Kostelisku, kde bylo zasíťováno 15 stavebních míst a v této době je 14 pozemků prodáno a o ten jeden zbývající pozemek je zájem, takže nemám obavy, že by se ty stavební pozemky neprodaly. Jak hodnotíte fungování obecního úřadu v Šardicích? Na obecním úřadě v Šardicích došlo k personálním změnám. Po volbách v roce 2022 nastoupila místo starostky paní Ilona Sadilková a na její místo byla přijata nová matrikářka paní Jitka Prokešová. Také na úseku majetku nebo správy majetku došlo ke změně. Paní inženýrka Nešporová odešla do starobního důchodu a na její místo byla přijata paní inženýrka Renata Ivičičová. Jak cítíte vlastně od obyvatel nějakou takovou odezvu, jsou s fungováním úřadu spokojení? To netuším. Samozřejmě, že se najdou i ti, kterým se různé věci nelíbí, ale myslím si, že v této době, kdy se úřad digitalizuje, kdy provádíme, nebo jsme byly rozšířeny služby, různé služby pro občany, tak věřím, že občané jsou spokojeni. A pokud nejsou spokojeni, tak očekávám, že se vyjádří, že přijdou mě to říct oči do očí a nebudou to psát třeba na nějakých facebookových stránkách. Takže za to jim děkuji. Jaké bylo pro vás nejtěžší rozhodnutí v roce 2023? Tak asi nejtěžším rozhodnutím bylo to rozhodnutí, které jsme učinili v prosinci. A to bylo zveřejnit dotazník zjištění zájmu našich občanů o záměru výstavby Penny Marketu u nás v Šardicích. Nebylo to vůbec jednoduché, ale byli jsme oficiálně požádáni zástupci Penny Marketu o odkup nebo o pronájem pozemků. Jedná se o pozemky vedle autoservisu od Hovorán. A na zastupitelstvu, které rozhodlo o zveřejnění toho dotazníku, zaznělo, že naše obec nemá vhodné pozemky, ty pozemky nejsou vhodné pro výstavbu, nedá se tam na nich stavět. Je to orná půda, první bonity, záplavové území, prostě jsou tam omezení i podle územního plánu. A nás zajímal názor občanů, nechtěli jsme jim lhát, takže jsme se rozhodli zveřejnit tento dotazník. Ještě nikdy jsme nedostali tolik odpovědí a do dnešního dne neznám výsledek toho dotazníku, ale musím říct, že je to tak 50 na 50. A chtěla bych občany ujistit, že obec Šardice pozemky nemá, neprodá a že výstavbu Penny Marketu tím pádem nemůžeme v Šardicích povolit. Na obecních pozemcích. Co se podařilo uskutečnit v roce 2023 a na jaký projekt jste hrdí? Podařilo se nám, jak jsem již uvedla v úvodu, zasíťovat plochu na Kostelisku a zahájili jsme prodej těch stavebních míst. Celková hodnota toho díla je kolem 20 milionů korun a byla celá uhrazena z rozpočtu obce. A podařilo se nám získat dotaci z Ministerstva pro místní rozvoj ve výši 2 250 000 korun. Kterou musíme do 5 let vyúčtovat. Mám radost, že o ty pozemky byl zájem a že se prodávají, protože se nám část vynaložených finančních prostředků vrátí zpět do rozpočtu. To nebudu mluvit o tom, jaký vliv na rozvoj obce mají noví obyvatelé, nové rodiny. Je to vždy pro obec přínosem, ať je ta investice v jakékoliv výši. Podařilo se nám opravit část chodníků ve středu obce nebo v části obce u cyklostezky a zahájili jsme rekonstrukci chodníků k rezidenci.
Těsně před Vánoci se nám podařilo umístit autobusový přístřešek na zastávku u bývalého Šartičanu nebo u Šartičanu. Po této zastávce občané velmi dlouho volali, tak jsem moc ráda, že se to stihlo a že se nám podařilo veškeré záležitosti s tím spojené jako vyjádření dotčených orgánů vyřídit. V rámci mezinárodního projektu Kam za vtákmi jsme pořídili první veřejné WC v Šardicích a nabíječky na elektrokola, byly pořízeny lavičky, odpadkové koše, posezení na polní cestě směrem na Dubňany a byly upraveny webové stránky rezidence. Já mám radost i z toho, že byly v rámci tohoto projektu vysazeny nové stromy na této polní cestě směrem na ty Dubňany, což věřím, že přispěje k zlepšení stavu krajiny tam v té části obce. Chtěla bych poděkovat zastupitelům, že bez problémů vlastně byla projednávána žádost nebo nabídka a obec převzala majetek fotbalového klubu, což je tribuna, fotbalové hřiště, s tím, že obec bude na vlastní náklady z rozpočtu obce provádět opravy. Rozhodnutí nebylo skutečně jednoduché, ale protože ten areál si zaslouží zvýšení údržby, zaslouží si revitalizaci, obnovu, tak si myslím, že to byl krok správným směrem. Ty pozitiva se strašně dobře poslouchají, ale co se naopak nepodařilo uskutečnit? Takže v roce 2023 se nám nepodařilo dosáhnout na dvě dotace. A to byla dotace na vybudování nové družiny v základní škole. A bohužel opětovně jsme nedosáhli na dotaci na rekonstrukci komunikace v části obce Suchý Řádek. Jenom bych chtěla zde zmínit, že ty dotace jsme neobdrželi z důvodu nedostatku finančních prostředků. Na jakou významnou, veselou, smutnou či jinou událost vzpomínáte z roku 2023? Tak rok 2023 byl u nás v Šardici, jak je již tradicí, vlastně zahájen plesovou sezónou. Pak probíhaly různé akce. Krásnou akcí byla folklorní zpívání sborů tady v Šardicích za starou školou, přehlídka dechovek, konala se řada divadelních představení. Společenské kulturní akce pořádali naši hasiči, myslivci, vinaři a vždy tyto akce byly velmi dobře navštíveny. A hody se také v loňském roce vydařily právě díky šikovným stárkám, stárkům a samozřejmě folklornímu sdružení a zapáleným členům folklorního sdružení a samozřejmě šardické hasy. Ale takový nejkrásnější pro mě zážitek byl při setkání stárků, které se konalo 25. listopadu v rámci kácání máje, kdy jsme vlastně pozvali všechny stárky, všechny šardické občany i nešardické, kteří stárkovali o hodech od roku 1959. A na tomto vystoupení jsme chtěli propojit tu starší generaci s dětmi a vystoupili tam děti vlastně se svým vystoupením předváděli šardické hody. A pak jsme chtěli, aby ty děti se zapojily do toho dění. A ty děti nejenom, že předvedly úžasné vystoupení, krásně zpívali a i tančili a cifrovali tak, jak má být, ale pak ty děti měly solo, které zařídili vlastně ti lončtí starci. A bylo nádherné vidět, jak ty děti tančí buď se svými rodiči, nebo s dědečky, s babičkami. A bylo to moc hezké a myslím si, že nebo věřím, že tam tančilo i několik nových budoucích stárků. Takže to byla taková nejkrásnější pro mě vzpomínka, zážitek z roku 2023. Byli jsme u toho, takže viděl jsem, že se to opravdu povedlo. Pokud vás někdo zastaví na ulici a zeptá se rok 2023, co vám úplně první vyskočí na mysli? Tak rok 2023, to byla účast naší obce na Slováckém roku v Kyjově, což velmi kladně hodnotím, účast všech šardických občanů, ať to bylo předvádění šardické svatby, šardická výslužka, šardická cymbálovka, dechovka, koňské povozy, všichni krojovaní, vystoupení dětí v parku, malování pískem. Bylo to skutečně krásné a věřím, že si to všichni tak jako já užili. Pak
To byl rok, kdybychom si měli zapamatovat, že se u nás natáčela toulavá kamera a vlastně o pořadu malování pískem, což si myslím, že pomohlo rozšířit do povědomí celé naší vlasti, že se v Šárnici udržuje tato tradice. Teď v poslední době natáčel Státní pozemkový úřad pořad, který se jmenuje Zraněná krajina. Bude to pravděpodobně filmový dokument a zde zase se natáčely události spojené s pozemkovými úpravami, samozřejmě se stavem krajiny a se stavem zeleně v krajině. A samozřejmě zde byla vzpomenuta i tragédie z roku 1970, kterou si myslím také bychom si měli připomínat a neměli bychom zapomínat na to, proč se ta událost tenkrát stala a měli bychom vzpomínat na ty horníky, kteří zde zahynuli. Těším se, v roce 2024 vlastně bude premiéra filmu, který se natáčel v Šárdici, natáčel režisér pan Bohdan Sláma. Natáčel se teda, věřím, že tam budou Šárdice poznat a jsem zvědavá, jak se ten film bude líbit. Takže na to se také moc těším. Jaký to bude film? Jmenuje se Sucho. Sucho a natáčel je tady u nás Bohdan Sláma s místními hasiči, takže uvidíme. Necháme se překvapit. A to už jste vlastně přešla zároveň k roku 2024 a já se vás zeptám, jaké jsou pro vás priority do roku 2024? Takže na posledním zastupitelstvu jsme stanovili prioritou rekonstrukci komunikace v trati v areálu Vinné sklepy u hřiště, my tomu říkáme Vinařská ulička. To je pro nás priorita. A to jsme netušili, že Ministerstvo pro místní rozvoj po vlastně půl roce vydá rozhodnutí, ve které jsme byli úspěšní a získali jsme dotaci ve výši 10 milionů korun na rekonstrukci mateřské školy. Celková investice, celkové výdaje na ty opravy té mateřské školy jsou ve výši 18 milionů korun. Takže větší část pokryje dotace a to je ta nejdůležitější věc, na kterou se teď musíme soustředit a připravovat. Máme vysoutěženou firmu, takže můžeme okamžitě začít, ale musíme řešit, kde umístit děti a jak to prostě tu rekonstrukci naplánovat. Současně tady s touto rekonstrukcí bychom chtěli i upravit jednu třídu v mateřské škole, proto, aby mohli navštěvovat i dvouleté děti. Bude tam muset dojít k výměně podlahy a bude tam muset vzniknout ještě jeden východ bezpečnostní. Pak bychom chtěli pokračovat v rekonstrukci chodníků za dědinu, v rekonstrukci místních komunikací a věc, záležitost, kterou řešíme už strašně dlouho, je odkanalizování 5 rodinných domů v části obce Klínek. Takže toto jsou takové ty nejvýznamnější investiční věci, záležitosti, které bychom v příštím roce měli realizovat. Jaké další investiční akce připravujete pro rok 2024? Tak máme připraveny projekty na vybudování nového veřejného osvětlení podél Umělky, na padeláku podél té hlavní silnice, pak je to zajištění statiky na rezidenci, která je skutečně v havarijním stavu. Máme připravený projekt na revitalizaci budovy základní školy a revitalizaci centra obce. Máme připraveny projekty na sanaci svahů za domy, čekáme na vyhlášení vodného dotačního titulu a máme připraveny projekty na rekonstrukci celé plochy vedle školy, toho prostranství před zdravotním střediskem, Urubkovou uličku a řešíme projekčně možnost umístění semaforu na křižovatce naproti Orla. Digitalizace obce, vyřizování dokumentů online, internet, kabelovka a podobné věci? Máme v obci zavedený mobilní rozhlas, lidé můžou dostávat SMS zprávy tady touto formou.
Pořídili jsme vlastně novou digitální elektronickou úřední desku, která se nachází na budově obecního úřadu, a v roce 2024 jsme připravili novinku pro poplatníky místních poplatků, že tyto poplatky bude možno platit online z domu, ale budou muset přitom být přihlášeny přes ověřenou identitu, to je e-občanka, datové schránky nebo například bankovní identitou. Samozřejmě ta elektronická komunikace je strašně důležitá, ale právě u těch starších občanů někdy to právě je problém, protože si to nejsou schopni vyřídit. U těch mladších je to jasné, ty to zvládnou. Připravujete i nebo jste nápomocí těmto lidem, že jim pomůžete s nějakým vyřízením, ukážete, popřípadě i zařídíte nějaké věci? Jo, samozřejmě, protože naše obec vlastně má na částečný úvazek zaměstnaného sociálního pracovníka, který pro starší občany nebo kteří to potřebují, vyřizuje různé záležitosti. Jo, takže kdokoliv bude potřebovat vyřídit, tak může přijít a velmi rádi mu s tím pomůžeme. Novinky v odpadovém hospodářství. Naše zastupitelstvo se rozhodlo v roce 2024 nezvyšovat poplatek z odpadu, který bude ve stejné výši, to je 800 korun na osobu a rok. A také hodnota ekobodu zůstala stejná ve výši 8 korun. Z důvodu navýšení ceny za svoz kontejneru skoro o 100%, u plastu se jednalo o 100%, u papíru by to bylo míň, jsme v obci odstranili všechny kontejnery na papír a plasty a zredukovali jsme počet kontejnerů na sklo. Občané mohou ten separovaný odpad odevzdávat buď do pytlu, máme zavedený pytlový sběr, a oleje mohou odevzdávat v nádobách, uzavřených plastových nádobách, a mohou je připravovat před své domy jedenkrát za 14 dní ke svozu, který provádějí naši zaměstnanci, pracovníci technických služeb, anebo je mohou odevzdávat na sběrném dvoru odpadu. Novinkou je pořízení nové automobilové váhy na sběrném dvoře odpadů, kde vážíme přivezené stavební sutě a tady tyto větší, objemnější odpady. Může částečně ušetřit ten obyvatel právě sbírání těch ekobodů? Nebo? No může, právě ano, může, a najdou se takoví, kteří toho jako dosáhnou té maximální úspory. Jo? Ale skutečně každý, kdo se zapojí do toho systému, tam je podmínkou se zapojit do toho systému, a veškeré informace jsou uvedeny na naší úřední desce, na našich webových stránkách. Takže každý se může do toho systému zapojit a získává ekobody. Co bude pro obec nebo pro vás osobně největší výzvou v roce 2024? Takže kromě již uvedených investičních akcí je pro rozvoj obce nejdůležitější dokončení nového územního plánu. Prostě schválit nový územní plán a tak, aby se to území mohlo dále rozvíjet. Zvládnout plánovanou rekonstrukci plynovodu ve středu obce, který nebude provádět obec, nebude investorem, ale významně zasáhne vlastně tady do toho středu obce. Plynovod je v havarijním stavu a ta rekonstrukce byla naplánovaná již před mnoha lety a nyní jsme konečně došli na řadu, a bez této rekonstrukce toho plynovodu, která bude začínat vlastně u základní školy, kde je stanice tlaková plynu, až po kostel, po faru, bude prostě rozkopaná celá vesnice. Pro nás bude nejdůležitější dohlížet na to, aby nedošlo prostě nějakému poškození chodníků, protlaky budou pod komunikacemi, protože ta komunikace byla nově vybudována. Takže to bude teď pro nás takový oříšek, jak se tady s tímto vypořádat, a chtěla bych občany poprosit o trpělivost při provádění těchto rekonstrukcí. A pokud dojde k rekonstrukci toho plynovodu, tak můžeme zahájit přípravné práce na realizaci, vlastně rekonstrukci celé tady té nepřehledné křižovatky před základní školou a před zdravotním střediskem. Protože my čekáme na tady tuto rekonstrukci. A pak můžeme pokračovat vlastně v rekonstrukci navazující Urubkovy uličky. Takže to jsou takové nejvýznamnější věci, které nás v tom roce 2004 čekají a které bohužel obec nemůže i částečně ovlivnit. Jak se připravujete na zvládnutí nárůstu energie? Naše obec má zpracovaný akční plán pro udržitelnou energii a klima, který je zveřejněný i na úřední desce obecního úřadu.
A od roku 2024 jsme zavedli monitoring spotřeby energii pro všechny obecní budovy. Máme prostě zavedený systém, kde se sbíhají a zapisují veškeré energie. Takže máme, nebo budeme mít přehled o tom, kolik, jaká budova má, jakou má spotřebu. A máme dokonce i zřízenou funkci energetika, který tady ty veškeré energie zapisuje, kontroluje. Teď je zapisovat v excelovské tabulky, od letošního roku pojede všechno v systému online. Došlo k výměně všech světel, veřejného osvětlení v celé obci a tu úsporu už nyní vidíme. Vidíme úsporu na prováděných opravách, která se vlastně snížila o 25% a bez snížení spotřeby energií. A máme připraveny projekty, abychom v obecních budovách realizovali další úsporná opatření a výměnu topení, třeba ve škole by měla být tepelná čerpadla. Měly by zde být nádrže na splachování vody, na tu šedou vodu. Měla by zde být umístěna fotovoltaika a i další obecní budovy připravené projekty na snížení té energetické náročnosti. Za nejdůležitější považuji to, že se připravujeme i na tu komunitní energetiku. Takže máme vlastně připravený projekt na vybudování, my tomu říkáme energokanál, kdyby se propojili tímto energokanálem všechny obecní budovy od mateřské školy až po rezidenci a starou školu, obecní hal, obecní úřad, s tím, že by bylo možné vlastně tu elektrickou energii si přeposílat. Takže si myslím, že naše obec je docela slušně připravena. Co byste chtěla popřát Šarditčanům do nového roku? Vážení a milí spoluobčané, v novém roce 2024 vám přeji hlavně zdraví, štěstí, spokojenost, hodně úspěchů v rodinném i v osobním životě a přeji si, abychom dokázali využít nadcházející rok 2024 ke vzájemné pomoci a k zasloužené radosti. Moc děkuji za krásný rozhovor. Taky děkuji a těším se na sledanou.